Ahoj kamarádi Rave Nation, tak já vás zdravím přímo z Berlína, přímo z ikonického místa, který asi není třeba vám ani představovat. Za mnou vidíte symbol Love Parade, symbol Berlína a místní scény. A jak víte, tak na Rave Nation už jsme měli odsud třeba Marušu a takový druhý jméno, který si myslím, že je možná úplně číslo 1 z Berlína, je Westbam samozřejmě. A právě na další díl Rave Nation s Westbamem vás chci pozvat přímo odsud, protože Westbam přijede 15. listopadu 2025 do Pardubic po více než 20 letech a vy se na ně můžete těšit v klubu Žlutý pes v Pardubicích. Takže já vás všechny zvu a těším se, že se tam uvidíme s Westbamem, dál třeba se Simonem Sherrym z Anglie a hlavně taky s váma. Tak se těším v listopadu na viděnou. Ahoj z Berlína.